Dobré odpoledne všem, protože se často množí dotazy, vlastně, co to ta komplexní úvěrová analýza je, respektive vlastně jaká je její cena a co vlastně všechno je k ní potřeba. Tak jsem se rozhodl, že teď vlastně natočím v úvozovkách tohleto video na jeden zátah. Je to video bez střihu, je to video bez jakýchkoliv vkládaných komentářů a podobně. Postupem času se samozřejmě i tyto videa budou jakoby vylepšovat, různé efekty, o další přidaný obsah a tak dále, bude více zestříhané a tedy a tedy. Takže, co se týká té komplexní úvěrové analýzy. Pro mě je vždy stěžejní, abych se dozvěděl maximum množství informací o tom člověkovi, se kterým začínám řešit ty nepříjemné věci. Stěžejní na začátku spolupráce je to, aby člověk pochopil, že se jenom díky té komplexní úvěrové analýze lze dobrat k jakémusi potenciálnímu řešení. To znamená, že cílem a smyslem by v případě té úvěrové problematiky, respektive případné počínající úvěrové spirály nebo obecně dluhové spirály, mělo být to, jestli existuje takzvaný potenciál úvěrovatelnosti. Ten si lze představit jako možnost řešit danou situaci takzvanou standardní cestou, to je třeba formou konsolidace, formou restrukturalizace závazku a v neposlední řadě, ale to nepatří v podstatě do toho úvěrového potenciálu, je dejme tomu třeba zneplatnění některých typů smluv. Já na začátku každému sděluji, že většinou ta nezávazná informativní konzultace trvá cirka 15 až 20 minut a je samozřejmě na posouzení jednotlivce, jestli chce nějakým způsobem na základě těch informací, které já mu sdělím, zdali chce dále spolupracovat nebo pokračovat, zdali chce mít nějaký další takzvaný support a ne podporu. Jinak, když se dívám na svůj příspěvek ze 13. prosince 2023, kde je popsáno základních 5 bodů, týkající se právě té komplexní úvěrové analýzy, tak je opravdu velmi nezbytné, abych já jako poradce a vy jako klienti nebo zájemci měli ideálně 100% přehled o těch záležitostech, které se budou řešit. To znamená, že někteří jsou méně zdatní, vezmou si do ruky tužku a papír, někteří jsou více zdatní a tyto samozřejmě já situaci vždycky velice kvituji, když využijí Excel a pošlou mi kompletní informace v Excelu, protože se s tímto tabulkovým procesorem velice dobře pracuje. A všechny ty potřebné informace, které já po těch lidech chci, tak většinou jim nadefinuji. Lze tomu samozřejmě využít, pokud nemáte Excel, tak i třeba sdílené tabulky v rámci Google Disku. Tím méně zdatní samozřejmě si vezmou do ruky tužku a papír a vše potřebné nebo veškeré potřebné informace si sepíší na počet nebo dostatečný počet papíru listů a ty mi případně v rámci možností nafotí. Je to samozřejmě potom náročnější práce, je to něco dále přepisovat, je samozřejmě mnohonásobně náročnější, když se mi dostane do rukou vyplněný Excel. Nicméně i to je cesta. Já se samozřejmě potom podívám na to, jak člověk má ty závazky postavené, co dalšího si platí. Častokrát zjišťuji, že lidé si zbytečně platí nějaké pojištění, které pro ně v daný moment nemá tu patřičnou efektivitu. Já totiž kombinuju věc toho klasického finančního poradenství, kterému jsem se věnoval několik let, to znamená standardní sedávání produktů formou úvěru, pojistek a investic. Samozřejmě vše po nějaké komplexní individuální analýze. A druhá věc je vlastně takzvaný krizový management ve financích, tedy tu situaci, když už člověk je v nějaké nelichotivé situaci a snaží se z ní nějakým způsobem vybřednout. Dost často se v poslední době opakuje to, že se na mě obrací lidé, kteří mají třeba za sebou insolvenci a opět se dostali do nějaké dluhové pasti nebo do počínající dluhové spirály.
Já tady často sděluji v této skupině, že nejsem spasitel, nejsem Harry Potter a nejsem ani matka Teresa. To je důležité sdělit, aby lidé se neobraceli s nějakým přehnaným očekáváním, protože já často sděluji, že v těch financích je stěžejní matematika. Takže to je taková ta obecná část, týkající se zpracování a vlastně co vy můžete od té případné konzultace očekávat. Čím lépe si já načtu toho dotyčného klienta, čím více se mi v úzovkách svěří, protože důvěra je něco, se kterou je položka, se kterou já velmi často pracuji, tak čím více ten člověk je otevřený, tak tím lépe v úzovkách pro ní mohu já fungovat. Co se týká plateb, platby za nějakou službu, respektive za support, mohou být definovány v několika variantách. Může se jednat o platbu určité částky, na které jsme předem mluvení a potom je samozřejmě všechno vyúčtované, nebo se může jednat o takzvaný měsíční pravidelný paušál. Je to třeba výhodné pro ty, kteří nejsou schopni v současné chvíli platit naráz vyšší tisíce korun, protože opravdu ten čas, který tomu já věnuji a to know-how, které já mám, tak zabere poměrně hodně času i na vzdělávání, protože já mám přesah nejen do úvěru, investic a pojištění, ale samozřejmě mám i, řekl bych, část kompetencí týkající se práva, týkající se ekonomie a týkající se určitých IT kompetencí. To znamená, že nelze očekávat, že pokud já se snažím člověkovi přinést maximum ze sebe, že ve finále, když si nad tím strávím já x hodin, x dnů, že nebudu chtít mít tuto službu zaplacenou. Ale to už je vše o domluvě. S čím já často pracuji v rámci komplexní úvěrové analýzy a v rámci běžné komunikace s klienty, je jejich míra sebereflexe, protože ta je velmi, velmi důležitá. Pokud si lidé neuvědomí to, že je nějaký problém a chtějí ho řešit, tak smyslem i cílem mého poradenského supportu je i to, aby se neopakovaly ty situace, které ty dotyčné lidi, zájemce, přivedly právě do aktuální situace. Takže toto je asi shrnutí té komplexní úvěrové analýzy a vlastně i toho, co můžete ode mě očekávat. Domnívám se, že na základě mých příspěvků, které já poměrně často zveřejňuji, si můžete udělat i rámcový obrázek o tom, jakým způsobem já případně pracuji, do jaké míry já jsem detailista, protože se občas stane i to, že já zveřejním část znění nějaké smlouvy, která mě zaujala, ať je to něco negativního či pozitivního, a permanentně opakuji ty zásadní pravidla. Bez toho, aniž by člověk měl přehled o svých vlastních financí, tak nelze ono v tom životě obecně fungovat poměrně dobře. Jo? Já sám jsem si vědom toho, že u většiny z vás hrají významnou roli emoce, míra určitého zoufalství, ale i tyto věci je třeba nějakým způsobem zpracovat. Podstatnou věcí, na kterou se v současné chvíli já dívám, když se dívám na ten příspěvek, co jsem zveřejnil právě v tom prosinci, tak jsou i stavy úvěrových registrů. Ty jsou velmi důležité v situaci, kdy je potenciální možnost získání klasické konsolidace. Ideálně samozřejmě v bankovním sektoru, anebo příprava na tu konsolidaci v bankovním sektoru, protože ona ta konsolidace může proběhnout i v sektoru nebankovním a děje se zpravidla formou americké hypotéky, to znamená, že neúčelového úvěru se zástavou nemovitostí. Takže je třeba, jak říkám z mého pohledu, absolutně rozebrat na atomy daného člověka. Já s oblibou říkám, že o tom člověkovi za pár dnů vím víc, než by měl vědět farář při zpovědi, ale je to opravdu nezbytně nutné proto, aby i kvalita práce, respektive aby ty jednotlivé výstupy odpovídaly v podstatě reálnému stavu. To znamená, že očekávám, někdy možná i naivně,
že ti, kteří se mi svěřují, takže mluví naprosto pravdu, protože já, pokud budu pracovat s nepravdivými informacemi, tak se moc daleko neposunu. Jinak jsou tady i dotazy typu, většinou jsou to v soukromých zprávách, jestli ta či ona společnost je, řekl bych, solidní či nesolidní. Zase vždy řeknu, nebo podívám se, jestli vlastně společnost, ať už se týká třeba registrace jejich webových stránek, je nějakým způsobem souladná, jestli se jedná o českou firmu nebo se jedná o zahraniční, protože já jsem v minulosti také často působil i jako preventista, kdy se na mě lidé obraceli především s tím, že chtěli zkontrolovat, zdali ta či ona firma nebo zda či ona smlouva je souladná a pro ně v úzovkách výhodná. Protože co si budeme povídat, ono s tou finanční gramotností úzce souvisí i ta právní gramotnost. A je mi jasné, že nikdo z nikoho nebude dělat právníka, nicméně je třeba si uvědomit, že veškeré smlouvy, které člověk v životě podepisuje, ať se jedná o smlouvy úvěrové, kupní a tak dále, tak jsou prostě závaznými právními úkony. Takže proto já s oblibou říkám, že i s tou finanční gramotností souvisí i ta určitá právní gramotnost. Takže toto je pro tento moment vše. Vidím, že to je nespoměrně dlouhé video, je to takzvaně nejeden zátah, to znamená, že pokud jsou nějaké přeřeky, je to zcela běžné, protože si zkuste představit sami, pokud byste hovořili před publikem souvisle cirka 12 minut. Ono to vypadá velice jednoduše, že by to zvládl každý, ale málo kdy potkám člověka, který by hovořil jak kniha v souvisle méně než 5 minut. Tedy pokud se nejedná o vysokoškolské profesory nebo přednášející, kteří jsou zvyklí přednášet na takzvané denní bázi. Takže toto prosím omluvte a věřím, že tady tohleto video zase bude pro mnohé nějakým zajímavým přínosem v této skupině. Ještě ke včerejšímu poznatku v této skupině je možné samozřejmě dávat příspěvky jako anonym, to znamená, že nebát se nějakým způsobem komunikovat, nebát se i vyměňovat si vzájemně různé zkušenosti, protože cíl této skupiny je primárně postaven na tom, aby, když lidé sdílí své vlastní zkušenosti, dovedou si vlastně načíst i případnou situaci zhruba popisovanou toho druhého, tak se mohou zároveň nějakým způsobem inspirovat. A tato skupina by měla sloužit zároveň i pro všeobecnou inspiraci. Takže pište, ptejte se, čím více bude otázek a já je budu schopen odpovědět, tak se snažit odpovědět budu. Dokonce jsem zavedl i to, že v té skupině ty příspěvky budou automaticky zapsané, aniž bych je musel schvalovat. Ale platí tam zase ta důležitá informace a to, že pokud bych zjistil, že se jedná o nějakou nekalou činnost, nějaký scam, nějaký spam nebo něco, co by mohlo někoho jakýmkoliv způsobem poškodit a já bych nebyl schopen to ovlivnit, tak takového člověka já nekompromisně banuji. Taktéž nebudu tolerovat to, když budou tady jenom vyřetaní smajlíci, zejména u těch nově příchozích, kteří si myslí o mě polibný šos a píš si a kecej si, protože já jsem největší profík na světě. Bez konstruktivní kritiky, bez konstruktivních komentářů i tyhle ty smajlíky nemají vůbec žádný přínos. A já už jsem z této skupiny pár lidí vyhodil, protože pokud se já snažím nějakým způsobem tady zvyšovat nějakou tu finanční gramotnosti formou nějaké té edukace, formou mých poradenských zkušeností, tak by bylo asi nefér, aby někdo takzvaně vysával a já bych ho toleroval. Takže toto je z mé strany všechno. Já vám všem přeji klidný den, pokud možno s úsměvem a pamatujte na to, co je zahrnuté v tomto videu a v těchto příspěvcích. Mějte se krásně.